Dobrý den, dámy a pánové, pohodlně se usaďte. Vítám vás u další Terrarie. Teďko vám do pozadí hodím timelapse toho, jak jsem hrál offscreenu a jo, chtěl bych tady tu krátkou minutu vzít k tomu, abych vám poděkoval za obrovský support, co mi dáváte na videa, OK? Já ani nevím už jakoby, jakým stylem ještě znovu vyjádřit ten vděk, ale co je pro mě extrémně a extrémně úžasný a fascinující, že po těch letech můžu pořád dělat vlastně čistě to, co mě na této práci, řekněme, baví. A to je hrát fakt ty hry, které mě baví, jo, že prostě, že nemusím dělat nic, co by mě nebavilo, abych se uživil. Je to fakt fascinující, dík všem, co vás tyhle ty chujoviny baví. Stejně tak díky, že čumíte na chálku. Což je taky takový můj projekt, který fakt jako mě extrémně baví, přijde mi to jako hrozná prdel a jo hej, dík moc. Fajn, teďka už k Terrarii. Hrál jsem hodně v offscreenu, hrál jsem několik hodin v offscreenu, snažil jsem se z toho vytáhnout to nejdůležitější. Nejdřív jsem prošel celou džungli a vytěžil jsem tam dostatek chlorofajtu. Dobře, dostatek to není, ale vytěžil jsem ho 1500, abych se mohl vycraftit úplně všechno z chlorofajtu, jak bych potřeboval asi 4500, ale jo, to doženu časem. Každopádně, když jsem přišel z džungle, tak jsem mi spustil nejdřív Blood Moon a potom Solar Eclipse, takže jsem měl o zábavu postaráno a při Solar Eclipse mi padla hromada důležitých věcí. Teď už se můžeme asi přesunout tady do mojí normální hry, mimochodem plný měsíc, což je skvělý, to znamená, že budou chodit jak jsem říkal, werewolf, takový ty živoucí psy se stmívání, vlkodlaci, jo, dobře, občas mám fakt problém se slovíčkem. Každopádně v této česce, teda kromě Starcloaku, ne, vlastně kromě jelec, je všechno, co mi padlo v tom Solar Eclipsu. Je to tady Deathly Sickle, což vám ukážu až nakonec, protože je to asi ta nejúžasnější věc. Potom mi padl Nimbus Rod, což je taková rodka, to mi padla ještě u toho vlastně Blood Moonu, která vy si prostě uděláte takhle mráčky, ze kterých prší a dává to damage, že reálně je to fakt jako slabá zbraň, není to vůbec, nemyslím si, že je to relevantní, ani nevím, jestli to je hard modeová. Každopádně mi padla Blindfold, která je potřeba na nějaký endgameový gear, což je skvělý. Hodiny, to už jsem měl, dvakrát Broken Hero Sword. A což přesný počet Broken Hero Swordu, který potřebujeme na to, aby jsme si vycraftili Terra Blade, což je strašně dobrý meč. Dokonce jsem to zjistil až teďka na Wikipedii, já jsem myslel, že ho potřebujeme až na Zenith, ale reálně si teďko můžeme vycraftit prakticky nejlepší zbraň, co před Planterou vůbec jde mít. Což samozřejmě neznamená, že Planteru dneska nezabijeme, Planteru si zabijeme. Našel jsem dva Life Fruity, který hned použijeme, máme o 10 životů víc. A tenhle ten Deathly Sickle je za mě úplně skvělá zbraň. Můžete to auto swingovat a dává to celkem solidní damage, dává to 80 damage plus samozřejmě mám ještě nějaký bonusy. Jo, tak jsem si říkal, že bychom se s tím mohli zkusit zabít očička. Mě zajímá, jak dlouho to s nima bude trvat. Každopádně si myslím, že je to úplně ideální zbraň na ně, protože jo, dává to celkem solidní rany. Má to docela pomalý útok, jak tak na to koukám. Což bude možná asi největší problém toho, ale jo, minimálně prostě jsem to chtěl zkusit, takže uvidíme, jak se na to budou tvářit. Ej kamo, mě fakt jako hrozně triggeruje, jak oni se drží úplně na stejném levelu jako já. Počkej, já tě budu muset předběhnout, je mi to strašně líto, ale musí se to stát. Hej boys, jste tady? Jo, mimochodem změnil jsem si ještě... Kamo, tohle je strašně na trigger, jak on vám utíká úplně stejně rychle, jak vy jemu. Jo, ještě jsem si změnil způsob, jakým se mi zobrazujou životy, což jako za mě taky úplně super. A teď už po mně konečně půjde jako pravej chlap. Dělej, tankuj to! Moment, já jsem si totiž vypnul mapu. Nemáš svýho kamaráda. Jako není to rychlejší než s tou Uzinou nebo tak, ale rozhodně, ty vole, teď ho valem trefila ta hvězda. Ale rozhodně je to pohodlnější a jako jednodušší, tyvo, teď mu to dá hrozně kutel. Hele. Werewolfové, jo, z těch mi musí padnout bandáže. Má, nevím, nejsem si jistý, jaká je tam přesně ta šance, ale jo, já bych potřeboval, abys jako běžel za mnou. Já, mně se tohle nelíbí, co děláš, jak jsi takhle nahoře. Budeme tak, jo, dobře, tak pojď si to rozdat, kámo, pojď si to... Ježiši Kriste, OK, dobře, uznávám, není to zase tak praktická zbraň, protože je strašně pomalá. Jako, to je asi největší nevýhoda, no. Je fakt jako brutálně, má brutálně pomalý movement. No, ale hele, zabil jsem ho s ní. Co je super, že může procházet přes zdi. A i dávat přes ty zdi rány, což jako do nějakého
farmení se mi definitivně hodilo. Dobře, to asi tolik k tomu, co mi tak nějak padlo v offscreenu z těch hlavních věcí. Myslím si, že bychom si definitivně mohli udělat ten Terablade, to by bylo úplně skvělý. Jo, další věc, co mi padla, je Butterfly Dust a Tethered Beaving, to jsou hodně vzácný dropy z džungle a dělají se z toho vlastně ze Soul of Flight lepší křídílka, než který máme. Já přemýšlím, jestli mám dostatek Soul of Flight, trošku se bojím, že já mám jenom 3 a jajaj, no tak jo, tak já letím nahoru a jdeme tam najít tu lítací potvůrku. Mimochodem padl mi tady ten drak, jako on je to drak v podobě červa, ale funguje jenom, když je vítr, takže mám teďku smůlu. A už je tady, hello, když to bude tak rychlý to zabití, kamo, on se nabodne, koukejte na to. A 7, dobře, budem potřebovat ho zabít aspoň ještě jednou. Tak jo, dalších 7, máme už 20-17, dobře, ještě jednoho. Strašně se mi líbí, že z těch harpí padají kuřecí nugetky. To je hrozně super. A z těch potvor v pekle, z těch démonů, tak padají hotdogy. Mám tady někde 2 hotdogy. Jo, aha, jsem se někam staknul do 6, každopádně padají z těch hotdogy. To je krásný prostě. Tak jo, a posledních 9, parádička. Jo, takže teď si můžeme udělat buď Bee Wings nebo Butterfly Wings. Ty Butterfly jsou hezčí na rovinu, jako, a mají lepší flight time. Jsou o něco horší, než co jsou steampunkový křídla, ale ty se ještě pořídit nemůžeme. Každopádně tady Wild Butterfly Wings, no možná bychom si tam mohli dát jiný enchant, ale jo. Harpí křídla, sloužili jste dobře, naschledanou, bylo s váma moc fajn. Jo, stejně tak tyhle ty včelí jako taky jsou super, ale... Ne, tak super, jak bych si to představoval. Ukažte, počkej, jak teďko budu vypadat. Jsem dostatečně, já si říkám, jsem tak krásný, koukejte na mě, ty křídílka. Oni mají ještě za sebou třpitky, jo, můj bože, já se to asi pobleju, jak je to sladký. Golfař dole čumí na kytky. Zapkámo, líbí se ti můj Blinkroot. Dobře, takže potřebujeme nejdřív Excalibur, potom potřebujeme Lightsbane. OK, potom Muramasu, ten máme tady naštěstí schovaný z dungeonu. Potom Jungle Mage Blade of Grass, který byl docela taky silný. Jo, a úplně nakonec budeme potřebovat ještě nějaký Hellstone. A když už jsme tady, tak můžeme rovnou spawnout jeden Ball of Flesh, protože jo, přece jenom budeme ho potřebovat. Ten emblem prostě jako nevymizel, jako potřeba, pořád ten emblem potřebuju. Já doufám, že už mi reálně padne, já mám pocit už jako v tenhle ten moment, že si ze mě někdo dělá srandu. Hej, ten guide fakt nechce zemřít, sorry kámo, je to tvůj osud, je mi to fakt hrozně líto, ale musí se to stát, dobře. Zkusím na ně použít ten Deadly Sickle, myslím si, že tady by mohl být mega OP, s tím jak je pomalej, tak by ten Wall of Flesh mohl hitovat. Jo, to vidíte, Ježíši Kriste, to je, kámo, tak to je ale broken, to je, ještě když půjdu dostatečně nablízko na to, abych ho reálně trefoval jako do ksichtu. Ježíši Kriste, jo, jako tady to je se silnější, no. Kámo, to pořád nepadlo, děláš si srandu. Já přemýšlím, jestli já něco jako nedělám špatně, nebo, is this a joke? Jo, ani jsem se nevzal ten Hellstone, než jsem jaký kus idiot, to je jedno, jdeme dolů. Tahle čestka vypadá legit, jo, ta bude úplně v pohodě. Pranked, aha, ok, bože. Dual hook. Ok, fajn, mám 23 Hellstone a potřebuji už jenom Fiery Greatsword. Dobře, s tímhle vším bych měl být schopnej u démonského altaru udělat Terablade, pojďme se na to podívat, kámo. To bude tak brutálně OP, jestli si tohle to udělám. Ježiš, já se na to těším. Oh, gimme. Ok, dobrý den. Poprosím vás, jeden Knight's Edge. Když ten mám hotový, tak kde z toho udělám True Knight's Edge, to je jediný, co potřebuji vědět, jo, a taky možná bych si udělal Poison Darty, protože mi padla tato Dart Rifle, počkej, musím zrušit pavoučky, aby mi je nezabíjeli, padla mi tato Dart Rifle, která dává jako celkem solidní damage, údajně, padla mi z Corrupted Mimika, 144 a to mám, ok, krytuje za 105 a to mám, jo, a ještě má autofire. A to mám equip na dálku, ale upřímně si myslím, že je oproti tomu, za prvý oproti tomuhle, a z druhý oproti tomu, co si vykraftíme teďko, tak to bude fakt nic. Tak jo, dáme a pánové, přichází ten čas. Kde to je? True Knight's Edge, 130 damage. OK. True Excalibur, 82 damage. OK. A dohromady nám to udělá fucking Terablade. Oh yes, dostal jsem ještě achievement. Koukejte na to, tohle je, co ten meč dělá, střílí takovýhle projektil a samozřejmě ještě střílí na blízko. Mám na něm annoying, což mi snižuje rychlost, moment, pojďme to reforžnout, ale teda předpokládám, že tohle bude asi ta nejdražší věc, co jsem tady dělal, kámo, doufám, že jsi fakt šťastný a dáš mi dobrou cenu. Kolik? 12 goldů a je to annoying. Large, ok, to nechci, i když jako 33 goldů je teda katastrofa, ale ne, goldy se vždycky najdou. Keen, Ruthless. Quick, 12% speed, dobře, já bych tam ještě rád ty damage, jako, ale tohle kámo, mě se to fakt jako prodražuje. Masiv, ne, nechci masivní. Deadly, 12% damage, 11% speed, to je jediný, co jsem potřeboval, kámo, moc ti děkuju. Dobře, já bych si to rád na něčem otestoval. Ježíš Maria, tohle je ale nádherný, dámy a pánové.
Tohle je jako, to musíte uznat, že je nádherný. Oh my god, jo, mimochodem postavil jsem se sem gejzír, abych náhodou nebyl moc šťastný. Hej, kámo, dej mi 7 goldů, potřebuju teďko každý gold, jo, který můžu dostat. Pravdě mi jako fakt docházejí moje zásobičky. Ne, je to v pohodě, já jsem se hodně vydělal při tom. Ale při tom Solar Eclipse tam mi napadlo fakt hromáda goldů. Mimochodem ten Void Bag je asi ta nejlepší věc, kterou jsem jako si mohl kdy přát. A tady mám hot dogy. To je tak jako skvělý, vy se nemusíte vůbec nikdy starat o dostatek místa v inventáři. Prostě automaticky ho vždycky máte, to je skvělý úplně. No panové, když tak dělám tohleto, tak mě tak jako napadá, že možná by se ten hook dal použít k abuzování docela zajímavý jako na fakt rychlej teleportační systém. Já to potřebuji jenom vyzkoušet, dejte mi vteřinku, jo. Ježíš kámo, nech mě, wow! Já jsem ho úplně, ale jako úplně smazal. What the fuck, každopádně, koukejte, co jsem vytvořil, dámy a pánové. O, ono to nefunguje, never mind. Ok, tohle to jsem měl na mysli, ok. Jak rychle, o, dobře, když mám dobrý aim, tak jsem schopný se nahoru dostat fakt rychle, ale není zase tak úžasný, každopádně, jenom mě fascinovalo, že to jde vytvořit. Dobře, myslím si, že je na čase jít na planteru, nemyslím si, že tady cokoliv řešit, já jsem teďko tak over-equipnutý, ok. Jako samozřejmě by mi pomohl ten Destroyer Emblem, nebo ten Avenger Emblem, který se eventuálně s ním zkombí, ale popravdě ten Terra Blade je tak jako brutálně OP, že tady se ani jako ta plantera zmizí. Ježíš Maria. Jo, ještě tady je vlastně jedna věc, vlastně dvě věci, které jsem ještě chtěl dělat, než půjdem na planteru. Já vím, že si říkáte, že je toho strašně moc, že budu overequipnutý, možná máte pravdu. Hej, whatever. Potřebujeme Hermes botky a potřebujeme od Goblina koupit klasické botky a já jsem byl na chviličku v jiném světě, který jsem si vytvořil, protože v tomhle jsem všechny čestky prošel a žádný další tady nejsou, takže jsem si tam nafarmil Eglet, nevím, jak se to čte. Každopádně nahodíme slevovou kartu, tak pořídíme jedny raketové bodky. Já úplně jsem zapomněl zmínit, že mi padnul i Moonstone při tom solárním zatmění. Každopádně uděláme Spectre bodky a z toho uděláme Lightning bodky. A z Lightning botek můžeme s bruslema, který jsem taky už někde našel, udělat Frost Spark bodky, který by měly být jako fakt extrémně rychlý. Měl by to být totální jako, měl by to být upgrade z těch Fairy Boots, si myslím, no. Ještě kdyby se nám podařilo najít Lava Charm, tak se z toho dají udělat ještě lepší bodky, takzvaný Terra Spark Boots, ale to jsem ještě bohužel nenašel, takže tohle je teďka to nejlepší, co máme, každopádně jo, měl bych s tím být o něco rychlejší. A ještě teda vezmu tady 1500 Chlorophyte Oru, který jsem tady nafarmil, uděláme z toho bary, ještě to bude se teď fajn ten zvuk, poslouchejte to. Ok, 250 Chlorophyte barů. No přemýšlím, co všechno z toho teda budeme potřebovat. Pickaxku ani drill asi jako nepotřebujeme, ale teoreticky zbylej set by byl dobrý, takže si vezmeme botky. Každopádně náš bonus je, že máme takovouhle, jak ze simíku, věc nad hlavou. A ta střílí po mobkách, co kolem nás projdou, takže jako teď bych řekl, že já jsem tak overequipnutý na tu planteru, já reálně si myslím, že bychom možná teoreticky dneska mohli dát Duke'a Fishtrona, teda Golema. Duke'a dáme až příště, ale jakoby, ježišmarja, jsem úplně jinde, no. No, jo, mám tady nalezenou planteru, mám tady toho bubíska malýho, myslím si, že bude na čase jí asi zrujnovat život. Vypiju si tady jeden Iron Skin Potion a pojďme na to. Plantera, já jsem úplně zapomněl, jak se s ní dělá ten boss fight, ale jo, myslím si, že to bude celkem relativně easy, teda jo, už jde tamhle ze zdola. Dobrý večer, ok, pojďme si to rozdat. Ani jsem si nesamonoval pavouka, aspoň myslím tím toho velkýho. Jo, bude tohle, předpokládám, že bude fakt jako extrémně easy fight vzhledem tomu, co mám teďko za gear, co mám za vybavení. Stačí se fakt jako vyhýbat těm jejím projectilům. Ježiš, to je ale nechutný, dámy a páni. To je ale fakt neuvěřitelně nechutný. Já jako ty DPS, co já jí dávám, jsou fakt úplně mimo mísu. Já bych to, já mé feeluje wrong. To není jako správný. Oh god, ok, nebana, něco mi bere, to je proto, že nejsem opatrný. Musím dávat větší pozor na ty jejich chapadlíčka, ale jinak jako bych řekl, že dobrý, no, tohle bylo vtipný. Temple Key mi padnul a Grenade Launcher, který má 79, nemyslím si, že cokoliv budete pro mě jako teďko, jako granáty jsou cool, to asi neníčí bloky, že? Ne, ale, hej bro, jo!
to po, ježišmarja, ze mě střílí ten můj set bonus, ty vole, vidíte to, kolik to dává? Wow, to je samo o sobě hrozně silný, já teďka reálně nemusím nic dělat a ono mě to ochrání, okej, to je parádička, ale life fruit, ej, nice, plus 5 životů, jo, dobře, jsme brutálně OP, pojďme rovnou na golema, já bych asi se tady ani nezastavoval, jakože bych našel nějakou další planteru, jak bych ji asi chtěl zabít, ježiš, jak to odkleplo tu rybu, chudák. Dobře, tady je beehive, tady je druhý beehive, tady je temple, okej, takže jo, pojďme do templu. Další life fruit, děkuji, a on začíná růst, jestli se nepletu, tak od té doby, co vlastně, co zabijete všechny tři mechanické bose, je to správně, možná jenom jednoho. Tak jo, dáme panové, ej, vítejte v templu, temple raider achievement, dobře, ale musím se tady co nejméně zabít a jo, já se nejsem jistý, jak je to tady s pastma v dungeonu, no to už jsem tak nějak jako bohužel zapomněl. Ale jsem si jistý, že jako si tady na mě jen tak nikdo nesáhne s tím, co tady mám za vybavení, ježiš, mě jich má líto. Čestka, co tady máme? Lizard Power Cell, to znamená jeden golem navíc, Lizard Furnace, Solar Tablet. Oh, to je skvělý, to je dobrý loot, že jo? To je jako nadprůměr, jestli se nepletu. Okay, děkuju, nestěžuju si, že jo? Nestěžuju si. Mimochodem celkem hezká čestka, takže si ji vezmu. OK, už vidím ty trapky, ježišmarja, ty tady opět miliarda. OK, ona je fakt jako optimální tady proletět, bych řekl. Dobrý den, Solar Tablet Fragment. Ještě, že mám tak dobrý křídla. Larida, laradí. Další česka, nice. Další Lizard Power Cell. 5 fragmentů, OK. OK, jak tohle nemyslíte vážně, jak se to mám... Pro boha dostat, dá se to rozbít teďko ty bloky? Nedá, okej, skvělý. Dobře, já zkusím teda trochu teďko jako, no vlastně já tady můžu vykopat ty spajky, to bude asi nejjednodušší. Zase nejhorší jako když víte, že teďko v podstatě jako s golema vám nemůže padnout vůbec nic lepšího, než jako co máte. Ježišmarja, můžu přestat umírat, děkuju. Já koukám, že tady jsem přehlídnul čestku. Další power cell, další fragmenty, super. Je další čestka, další power cell, to je fakt hodně. A vítejte v hlavním chambru, dámy a pánové, dobře, není moc velký. To je trošku nepříjemná situácia. No, mám radši, když jsou větší, prostě pak se tam líp vejdu. Koukám, že je tady ještě čestka s dalším fragmentem, OK. Tam nahoře, já vidím, jak na mě padají ty trapky, OK, dobře. Ale v pohodě, času dost, vezmeme si loot. A bylni! OK, skoro jsem to stihnul. Au. Stop it. No, hezky jsem si to tady osvětlil, já mám pocit, že není na co čekat, pojďme na toho golema, to by mělo být jako, to by mělo být strašně tutoriálový. Myslím, že toho golema jako bude stačit tak trochu zmást tím, že se budeme čas od času teleportovat a mělo by to být jako fakt totálně easy. Já pokusím se nenechat se tím zabít, ale ježišmarja, to asi nejsem na nejlepším místě, že se nechce nenechat zabít. Ok, jako jakmile se mu oddělí hlava, tak to bude možná trochu horší, ale... Řekl bych, že prostě pořád máme dostatek životů. Máme fakt solidní defense, takže tohle se nějak nebojím. Další věc je, on není zrovna nejlepší, jako když přijde na bloky, jo. Golem zrovna jediný nechodí skrz bloky, takže tohle je pro něj docela problematický a já už je dole. Ježiš, to bylo tak jako zbytečně jednoduchý. Já se připadám až blbě normálně. OK, co nám vlastně z něj padlo? Stinger, OK. Shoots an explosive bolt. Jo, pak se to odráží, ha. Mám pocit, že to nebude ani zdaleka lepší, než jako tady můj Terablade. Okay, pojďme znova, dámy a pánové. To je ale jako extrémně rychlý to, jak jde dolů, to je disgusting úplně. Teď jsem se zasekl trošku na místě. Upsí, box čus. Co mi padlo? Heď, possessed hatchet, tam mám jedna z mých nejoblíbenějších zbraní obecně v této hře. To je sekera, co se vám sama vrací, když někoho trefí a mám mimochodem auto-aim. Ježišmarja, já přemýšlím, jestli tohle to není lepší než Terablade, jako dává to fakt solidní damage. Problém je, že to je, jo, to je taky melee damage. To má fakt tu výhodu, že jako sama jezdí za enemákama, ale Terablade zase jako dává mnohem větší damage, no. Já teď nevím, dámy a pánové, tohle je docela, a to nemá ani žádný enchant. Dobře, pojďme ho zkusit zabít s tou hatchetou, uvidíme, jestli to bude rychlejší. Jako, je to rozhodně méně práce, protože vám doslova stačí jako držet levý tlačítko, ale... Ne, ale ty damage jsou jako nesrovnatelný, jo, tohle má prostě mnohem menší damage než Terablade. Plus Terablade jako piercuje, tam to trefí jednou a je hotovo.
Tohle je prostě rychlejší, no. Ježiš, já jsem se nedoplnil život, je OK, tohle mě bude možná... Možná stát život a jeden power cell, doufám, že ne, ale bojím se, že jo. Oh, já jsem skoro bez životu, dámy a pánové, ajajaj. Ježiš, já jsem se vůbec nedal pozor. Já jsem začal fight s polovinou životu. Jo, tohle bylo zbytečný. No OK, myslím si, že s tím, co teďko máme, tak bychom definitivně bez problému mohli dát Duke'a Fishrona s tou hatchetou, jakmile ji reforgeneme, tak jako se to absolutně nebojím. Já mám tady strašně špatně řešený místo, já úplně se jako proklínám za to, že tady musím pak ty fornejsky dávat jako... právě přišel Cyborg, OK. Pecička, já jsem ho na něco potřeboval, jo, on totiž je do někoho, na někdo je do něj zamilovaný, já si už nejsem jistý, kdo to je. Ok, kdybych chtěl farmit solární zatmění, tak mám 5 tablet, nevím ještě teďko k čemu, ale mám. Ten hatchet je prostě lepší, je to strašně blbý, ale on jak je automaticky aimovaný, tak je to úplně extrémně OP zbraň tím, že je to boomerang. A v momentě, kdy si tuhle tu asfaltovou věcičku dokážeme prodloužit až k oceánu, tak Duke bude úplný tutoriál, jako fakt jako absolutní. Jo, když dofarmíme ještě nějaký beetle husky, tak bychom si teoreticky mohli udělat pořádný tankovací equip. Myslím, že by bylo lepší než ten chlorofajtový. Myslím si, že beetle equip je lepší než chlorofajtový. Jo, měl by být, dává to smysl, protože je to z chlorofajtu plus ještě k tomu tam je něco navíc. Mě zajímá, jestli mám dostatek turtle shellů. Já vím, že nějaký mám, ale nejsem si... další kuřecí nugetka, mňam. A mám 2 turtle shelly, takže budu muset ještě farmit želvy. Jestli si to budu chtít udělat želvy a golema, což asi můžu udělat v offscreenu. Ten set bych si udělal docela rád. Okay, pojďme vzít naše těžce vydřený goldy a pojďme reforgenout hatchet. 102 melee damage. Ok, zelous nechci, shody nechci. Godly, jo, ok. Godly je asi nejlepší, co na to můžeme mít. Jo, a ještě jsem si říkal, já přemýšlím, my si máme dostatečně dlouhý video, já vím, že budeme muset stejně jako do dungeonu, takže si říkám, pojďme se ještě projít dungeon po... tady jsou kultisti, těch si nebudeme všímat, OK. Moonlorda tady ještě zatím nepotřebujeme. Každopádně dungeon v této fázi je teďko opět silnější, než byl předtím. Jsou tady náročnější mobky, ale padají z nich skvělý věci. Už tady paladin, ze kterého může mít samozřejmě paladin's hammer. Což vlastně přemýšlím, jestli je teďko lepší než tenhle ten hatchet, jakoby já vím, že to je lepší, jako je to dobrý po plantaře, ale o nějaký svoje bezpečí tady se asi bát nemusím s tou hatchetou. Já tady někde jsem měl chamber, kde jsem farmil a měl jsem tady i modrou svíčku, takže a mě vlastně stačí najít jakoukoliv modrou svíčku, těch tady bude dost. A dobrý den, pánové, dobrý den. Já teď přemýšlím, jestli to je jako lepší ta hatcheta, já jako No budu to testovat, budu nad tím přemýšlet, ale no jako je dobrá, ne, že ne, jako damage, že to má solidní, jako co vám budu povídat. Já jsem si sebou nevzal klíče, ježišmarja, já mám ten desert key a ještě druhý, no, jak já přemýšlím, jako ty vole. Jo, tady to bylo, mimochodem, jo, tady ještě ta frozen čestka, Ten frozen klíč nemám, ale mám 2 klíče k čestkám, které jsou tady, se nepletu. Jo, desert chest a jungle chest, přesně tyhle ty dvě můžu odemknout. No každopádně já tady ještě chvilku zůstanu, budu tady těžit, a teda těžit, budu tady farmit věci. Uvidíme, jestli nám to tady něco, jako, hey guys, to není vtipný. Vidím tady, ektoplazma, paráda, to přesně potřebuju, ty potřebuju hodně, ok, ektoplazmy budeme potřebovat hodně. To se pak dělají taky dobrý věcičky, no. Paladínek, dobrý den, pane, dobrý den. Jsem rád, že jste se za náma přišel podívat. OK, to je od vás strašně milý. Já možná to zkusím vyřešit jako takhle, protože hádám, že to dává prostě jednoduše větší damage, že tohle. Padlo z něj něco? Jasně, že nic nepadlo. Jako, ne, nemůžete chtít, aby vám na poprvé něco padlo z paladina, zase jako nesmíte být naivní. Kdybych si chtěl stát kouzelníkem, tak mi teď padla krásná magnetická sféra, což je mimochodem úplně jako úžasný kouzlo. Vám to vyvolá takovouhle kouli, která prostě nějakou chvíli takhle rube do všech mobek za docela solidní damage, že je to prostě takový jako extra summon, co nějakou chvíli vydrží, je to tak možná lepší než tady naše Spider Queen stavka. No, farmení v dungeonu je většinou na jako spíš hodiny než na minuty, takže jo, dámy a pánové, já asi vám to opět natočím jako timelapse a hodíme to do příštího videa, kde potom po hardmodovém dungeonu půjdeme asi rovnou na Duke'a a uvidíme, jak moc se budeme blížit endgameu. Každopádně ještě tady jsou, já vlastně přemýšlím, jestli Empress of Light, což je nový boss, další, který tady jakoby vyšel, tak jestli byl v... jestli jako patří do... kam vlastně jako patří postupově v této hře.
A OK, je silnější než golem, ale dá se fajtit už po planteře. A jo, tam jsem si téměř jistý, že ji určitě chceme zabít. Bude to fakt těžký silný boss, možná bude těžší než Duke Fisheron, ale určitě ji chceme zabít. Nebo to aspoň zkusit, takže v příští epizodě se jí pokusíme zabít, ale nechci to slibovat, protože je prej celkem těžký najít tu věc, díky který se summonuje. No, jo, dámy a pánové, já pro tuhle epizodu už to asi vypnu, takže páně vám děkuju za pozornost, myslím, že jsme dneska krásně progresnuli a budu se těšit na další epizodu. Mějte se krásně, dámy a pánové, zatím čahuj!